Noch nie, aber sie kann ja nicht so nett Ah, sí, sein. No, ako sme tady byli s čtyřma sestrama jsme tady. No. No a viděla to a říká, já už to prevedeš, protože ví, že si je hlídáme a že jim nedovolíme. Horší je, když prostě máš očáka trvalý zapotem, který ti zpustí, tak potom můžu nadělat paseku. Já to tím foťákem ale nehnu. Pracuji. Je to na stříčku, se tam válí. To ta Korina prožila úplně neskutečně. To jako já jsem taky nevěděla, Thank you.